Jardo, dneska nepovedený vstup do utkání, nepovedená první třetina, tak v čem to vězilo? V našem nebruslení. Prostě jsme nebrusili. Když jsme brusili, jak brusili jeden, čtyři na něj koukali. Byli jsme divákama, prostě takhle se hrát hokej nedá, pak jsme to změnili. A najednou je hokej jednodušší prostě pro všechny. Prostě tam jde jenom o to, prostě se hrát, si to musíme uvědomit. Trošku mi přišlo, že jste do toho vstoupili tak, jako jste končili v Třebíči. Tam jde spíš o to, že prostě ty někdy jdeš do toho zápasu nebo do jakýkoliv práce, prostě jsi unavený nebo se necítíš dobře a myslíš si, že prostě se to nějak odehraje, houby se odehraje, prostě dostaneš nařezáno, ještě či se směšněji a jdeš s porážkou domů, jo, prostě. Jo, o to víc, prostě musíš hrát společně a musíš bruslit společně, ne to nechat na jednom hráči, jo. Prostě to jsme si uvědomili ve třetí třetině a taky se to otočilo, jo. Osud tomu asi chtěl, že prostě nakonec jsme vyhráli, ale prostě třetí třetinu jsme suverénně přehrávali. Tak jsme začali hrát jinak. Přišlo to naše čtyřgólové otočení, ale potom další zkrat, tak co říct k tomu? To není zkrat, to je prostě znova. Aby si byl nějaký úspěšný tým, prostě musíš každý střídání naplno být profesionál. Ne tam mít, že dvě minuty dokonce, prostě to by měla být pro tebe čest tam mít, že ti tam trenér pošle ty dvě minuty. Být zodpovědný, prostě nepíchat tam hokejku, jako nechci říkat do čeho, prostě ten puk musí se dostat ze třetiny, a ne aby jeden hráč tam obehrál čtyři hráče, všichni na něj koukali, a to se prostě také nedá, to je amatérská liga nějaká, prostě. Ale tentokrát prostě buďme rádi, že za tu nezodpovědnost, za ty chyby, které jsme udělali, prostě jsme tolik nezaplatili, protože se dá říct, že skoro, že nám o nic nešlo, ale to, kdyby se stalo v playoff, tak to jsou prostě detaily, které rozhodují tu celou sérii. To nemyslím, že je varování, to je o to, že prostě lidské tělo si snaží vždycky najít cestu tu nejjednodušší a nejlehčí, jak s tím vyčůrat. A prostě jak to nefunguje, prostě ty musíš, to, že člověk udělá chybu, to se stává. To hra je založená na chybách a prostě kdo jich udělá méně, to vím, ten vyhraje. Ale prostě musíš to mít, být zodpovědný. Prostě ne to někomu dát, my jsme jim to dali, z toho 4-2 prostě jim dáš dva dárky. Měl jsi dneska hodně šancí, nakonec to tam spadlo, říkal jsi, že potřebuješ dostat ten hlad po golech, tak už tam naskočil? Tak já sám sebe neřeším, spíš řeším celkově náš hokejový projev. Jsem byl docela spokojený z té třetí. Ve třetí třetině jsme začali hrát hodně líp než první dvě. Jo, ty diváci si zasloužili a přišli na utkání, které nic neřešilo. Byly tady skoro 4000. Jo. Prostě my prostě jim to musíme vrátit dobrým výkonem. Si myslím, že ve třetí třetině jsme předvedli hokej, který hrát musíme a umíme. Bohužel jsme udělali dvě chyby, které nás stály zápas. Ale na druhou stranu prostě to, že přišli, si musíme vážit toho, že jsem přišli. Jo, a o sobě prostě to spíš řeším tým. Působíš takový, že jsi dost smutný, tak jsi smutný? Ne, já nejsem smutný, já nejsem odabený. Já prostě teď už není čas na legrácky. To prostě teď už je to biznis, teď už je to válka. Prostě jako si nemůžeme myslet, že sem někdo přijede a bude nás ty klepat po zádech, jo, Kordné, Přerov, to v žádném případě. Já vím, že to bude válka a že to bude boj. Je vidět, že tě to už jako bude... Já jsem realista. Za prvé je to playoff, každý chce vyhrát, o to víc, když se hraje proti Kladnu.
o kterém teď všichni mluví. Já tady neřeším můj osobu, to bych ani neřekl. Mně spíš jde o to, aby jsme si to uvědomili, aby nebylo pozdě. Jo, o to tady jde, aby nebylo pozdě. Jo, to je to, že když nás někdo porazí, bude lepší. Jo, řeknu gratuluju a byli jste lepší. To se stává v životě i ve sportu. Tady jde jenom o to, aby prostě si měl čistý svědomí, že si udělal maximum, že se připravil maximálně. Jo, prostě to, jak jsme odehráli poslední dvě minuty, prostě to nemůžeš udělat v playoff. Jo, kde rozhoduje každý detail. Jo. A i kdyby nakonec si ten zápas vyhrál, jo, tak pořád dáš ty krev do žil tomu soupeři. Jo. Prostě musíš hrát tak, že musíš mít pocit, že nemáš šanci. Říkáš to takhle v kabině? Samozřejmě. Teď jsem to říkal. Tady jde o to, aby prostě jsme si to všichni uvědomili. Prostě to, co říkám vám, říkáme si mezi sebou. Říkalo se to před třetí třetinou. Prostě to, jsme mladý tým, samozřejmě každý hráč je trénovaný jiným způsobem, každý má nějaké zkušenosti, jeho hráči jich moc nemají, jsou to mladí kluci, málo kdo prostě zažil playoff série, boje, ale prostě život je daleko drsnější než playoff série, jo. Takže to je jenom škola pro život, nikdo ti nic zadarmo nedá. Že sebe neřešíš, že přece jenom gól potěší? Neřeším to. Jsem tam měl nějaký šance předtím. A... Že jsi nejstarší střelec v historii, jakoby profesionální hokej. To se počítá ta druhá liga, jo? Počítá, no. Při nejmenším v historii klubu seš zároveň nejmladší a nejstarší střelec v historii. Vnímáš to? Vidíš to, ty. Není, jo. Doufám, že nějaký přidám. Teď se budeš překonávat sám sebe. Uvidíme. To se ještě na Litoměřice. Oni vlastně tady tím zápasem se jestli playoff, je i třeba tohle hezký na sportu, že vlastně úplně poslední nájezd, poslední penalty a zajistí si playoff. Ale nikdo nemůže říct ani brl, že jsme to vypustili. Jo. My jsme jeli naplno, protože jsme se chtěli za prvé chceš udělat radu s našim fanouškům, který přišli na tento zápas. A nešetřili jsme se, to mohli vidět lidi ve třetí třetině. Znova nechci se opakovat. Udělali jsme dvě chyby, které nás stály ten zápas. Možná jim to osud zachtěl, já jsem dal tyčku za stavu 4-3, jako mohl by konec. Gól v prodloužení, prostě měli jsme tam spoustu šancí v prodloužení. Jo. Samozřejmě není to jednoduchý být v pozici, kdy rozhoduješ o osudu jiného mužstva, jo, což já bych byl nejradši, kdyby Fidiek si to rozdal s Litoměřicema a o jednom zápase, ale prostě realita je taková, že my jsme prostě rozhodli o osudu někoho jiného, což není někdy příjemný, ale nedá se nic dělat. Rolbaři mi udělali let jenom na čas, no přesně tak, ty. Rozhodili mě, ty. Musím vymyslet jinou kličku. 3 měsíce jsem jí trénoval, dívej, jak to dopadlo. Já dobereš teďka to playoff tak, že pro kvěrno je to velká šance se vrátit konečně, nebo jako bojovat o ten postup do té extraligy, že letos je to takový specifický. I kvůli no, je. Ale co si budeme namlouvat, já. Prostě většina hráčů je podepsaná na příští rok. Řekl bych 80. Ty, co nejsou, tak pravděpodobně budou podepsaný. A tam jde jenom o to, aby si uvědomili, že oni, nebo my, nebo oni si hrajou o tu soutěž, kterou budou hrát. A jestli to bude tady ta soutěž, nebo extraliga, to záleží na nás. To je v jejich rukou, ne v někom jiným. To rozhoduje prostě, oni si sami rozhodují, oni si sami vybírají svým výkonem, což je docela skvělý. Řeší to třeba i nějak, jako ty
to řešíš jakoby, i ten výsledek toho Kladna ze svého osobního hlediska, jako jestli to má, ty mluvíš o budoucnosti kluku a ostatních, jestli třeba to řešíš i ty ze svý osobní budoucnosti. Jak to myslíš? Jestli to pro tebe má nějaký význam v budoucnosti hokejové kariéry. No, tak samozřejmě až určitý výhody, když hraješ extraligu a nehraješ i extraligu. Už jenom to, že prostě hraješ na lepších stadionech, má to určitou úroveň. A když se ti daří v extralize, tak to má větší váhu, než když se ti daří v druhý nejvyšší lize. Což jako sám sebe, nemluvím o mně osobně, ale o každém hráči, jo, má to jinou váhu, když se ti daří extralize a když ne. Takže tady z toho pohledu je to motivace pro naší mládež, jo, aby oni se motivovali a řekli si, ty, když budu hrát dobře v juniorech, tak mám šanci se hrát extraligu, nemusím jít někam jinam, kde to je těžší se prosadit, když si hráč cizího města. Jo. Má to spoustu výhod, jo, takže záleží jenom na nás. Jo. To není jenom o tom, jestli tenhle ten rok. Tady jde prostě o budoucnost, to je všechno nabalené na sebe. Lidi, kteří v tom nedělají nebo nejsou tak často, nemají ty informace, tak možná to tak nechápou, nebo tak to nevidějí, ale je to všechno nabalené na sebe. To je o penězích asi. Ne? Všechno, celkově, prostě. Říkal jste, že svoje góly a body nehledíte, ale po těch několika zápasech jste to odehrál, jakýma pocitama na tady to pojď? Tak já sebe neřeším, mě jde jenom o to, abych se cítil dobře, aby jsem se cítil silnej. Aby jsem měl pocit ze své hry, mám určitou představu, nemám představu, že někomu budu ujíždět, to prostě nejde, mám představu o své hře, která by mohla pomoct mu týmu, jo. To je z mýho pohledu, ale jinak prostě se beru jako součást týmu, malá část, která může pomoct. Ale nic nerozhoduje, protože jestli tady budu letos, nebo možná ještě jeden rok, nevím, ale musíš koukat do větší budoucnosti než na jeden nebo půl roku nebo na dva měsíce. Prostě. Přemýšlíš o té své roli v tom týmu hodně teďka, jako když jsi měl i čas, že jsi dlouho nehrál, tak přemýšlel jsi o tom, jak můžeš být pro to Kladno prospěšný, až zase skočíš zpátky na let. No tak to byl hlavní cíl, proto jsem trénoval, jsem věřil, že když určitým způsobem ten hokej nezapomenu, když budu dobře na tom fyzicky, tak budu moct pomoct. A od toho bych se odrazil, co bude dál, to prostě neřeším. Dokážeš to jako konkretizovat třeba, jako, kde máš představu, jak by si tomu týmu, jak teda budeš tým? No to já ne, no tak to nejde, tak já nejsem člověk, který nebo já nevěřím tomu, že i když si děláš nějaký představy, máš nějaký sny, nějaký vize, všechno se mění ze dne na den. Jo, to si můžeš dělat plány, jak chceš a všechno se může změnit během vteřiny. Jo, takže. A když to řeknu obecně, tak je to nějaký samozřejmě mentoring, je to působení, že jo, na ten tým. A je to i třeba, já nevím, rozhodování třeba v přesilovkách nebo nějaký takovýhle konkrétní. Ty mluvíš konkrétně o mojí situaci v tom týmu, jo? No. Tady na tu sezónu, jo? No, teďka hlavně pro to playoff, že jo? No tak uvidíme, jak budu prospěšný. Nevíš, jako nechceš o tom mluvit. No ne, no tak jako na playoff jdu jako hráč, což... No kdyby dokázal dát 3 góly každý zápas, by to bylo dobrý, ne? Tak jo, tak já se pokusím.